víte, čeho se to bude týkat, týká se to problému naší školy, o tom, jak zlepšit naše prostředí, ale na závěr také se to bude týkat i města Chrudim, která má na celou akci záštitu a chce také vědět vedení města, jak vidíte vy problémy v městě Chrudim. Já jsem strašně rád, když mě paní Prunčková města oslovila, jestli bychom do toho projektu nešli, jak se lidé říká, okamžitě jsem potom skočil, protože se vám přiznám, že tady na té škole učím už má 30 let a spoustu problémů už nevidím. Ale musíme někde začnout a jsem rád, že mohu přivítat jak Šárku, tak Petra Hermana, poděkovat panu řediteli za to, že do toho šel, poděkovat vám všem, že do toho jdete. A tady tak nějak budu, mezi vámi procházet, takže když si máte nějaké dotazy na mě, tak toho času určitě využijte, protože jako pan ředitel možná mě vidíte poprvé, byl bych rád, kdyby ne naposled, ale každopádně můj čas je nějak omezený, takže opravdu využijeme každé chvíli k tomu, až probereme i třeba jiné problémy v městě a předáme toho svůj čas. Které to budou sledovat a tím se de facto naučí, jak to asi dělat.